takový vyrovnaný utkání a jsme odskočili poslavení. Určitě pro ten domácí tým nebo na překvěrku nic moc, že dostali gola v přesilovce a pak nám pak zase při naší přesilovce jsme dobře sehráli, tam tlak do brány, tečovaný kůk a dopadlo. Chtěl jsem střílet, protože jsem viděl, že tam už ten obránce mě křižoval, takže chtěl jsem to dát tam, kam jsem to dal a měl tam těžší. Jsme ty oslabení, i to 3-5 sehráli docela dobře, tam měli málo střely. Podle mě teda, jak mají samozřejmě sehraný, nebo se to dávají před Rakoviště, potom už ta poslední akce už šla před Rakoviště, protože jsme tam leželi, ale si málo cíle. Já nevím, co k tomu říct, ale cíl se nabrát na bránu, trefil jsem. Nevadilo to. Samozřejmě mrzí to, že jsem se mu dát třeba sebevědomí na hodu nějakým golem, ale dá se pravda.